Tak jo, přátelé a kamarádi, vítejte u našeho prvního videa z našeho srazu, naší Twitchoviny crew a já doufám, že se vám to bude líbit. Tak jsem vyměnil Jonáše. A Jonáš za náma. Co hrajete? Jdi na sebe. Jsem diabetik. Dostanu bombou, když tak. Nechceš ty vědět? Teď jsi říkal, že ty decháte, ale za mnou to jeden bez nohy. case nevejde do stěny. Tak jeho kluci,
Ale první zapnutí, učím to jenom pro vás, to ofiko první zapnutí udělám, až to teda bude tam zase dřív, na tom novém stolečku. Navíc stejně se mi to tam nevejde. Tak jdeme na to. Teď já ho mám vyplej ze zadu, pane bože. Ta nožička, to tam takový moment. Asi se tam dostanu. Živý předávání počítače bohužel neklaplo, takže jsme Gejčkovi předali počítač a sám od sebe se přihlásil, že by vám chtěl poděkovat. Teď. Tak vás zdravím, přátelé. Jinak mi s pivem v ruce to asi nejde, stejně mě tak všichni znáte ze streamu. Si bych to shrnul tak nějak do 3 bodů. První je, že jsem nervák, takže to asi bude rychlý. Druhý bod je, že každému z vás jsem slíbil, že tohle natočíme. A je tady prostě poděkování každému, kdo nějak na mě přispěl. Podařilo se vám vybrat mě na nový počítač. Strašně moc si toho vážím. Od srdíčka, vás hlavně. Doufám, že se setkáme někdy. Tady kluci se vyhejbají kameře radši. Ale tak, jak stojíte vy za mnou, tak stojím i já za váma a jedno obrovský díky a opravdu doufám, že se někdy uvidíme. No. Včera už jsme to chtěli točit, ale byly tady slzy a podobně. Pivíčka, že jo, klasika, takže z toho sešlo, proto to točíme 5 minut předtím, než odjíždíme. Takže tak, takže jedno velký díky a jste pro mě jedna velká rodina prostě, no. Takže já ještě jako zprostředkovávatel vám taky děkuju. A se Smokem vám chceme také poděkovat, že jsme byli schopni toho dosáhnout. A pojď za náma. Díky, kluci. Tak jo. Mějte se. Čau a díky. Čus. Mana mana. Mana mana. Mana mana.